večer, já bych vás tady přivítala. Jak vás tady chválili, tak ty jste se připojili online. A na začátku bych vás chtěla poprosit, abyste si vypnuli mobilní telefon. Teď určitě víte, že jsme se tady sešli, budeme se bavit o penězích a o obchodní příležitosti, ale nebudu tady o tom mluvit já, ale několik speakerů, který se vám tady postupně představí. A jako první bych chtěla představit a přivítat sem moji dlouholetou kamarádku, která se tímto projektem zabývá už několik let a je velice úspěšná. Lenka Křídová. Jak ho čeká, tak se budeme bavit o příležitosti nebo a bude to obchodní příležitost v podstatě zvýšit si příjem tomu, co teď děláte. Ať už chodíte do práce, jestli jste v důchodu, jestli jste na mateřství, nebo jste na podpoře, nebo ještě bydlíte u rodičů a živí vás rodiče a zjistíte, že už vám nestačí peníze, co vám rodiče dávají. Takže v podstatě je to o tom zvýšit si příjem tomu, co teď máte. Podmínkou není, abyste se nebáli k tomu, že není vzdělání, není angličtina, jestli budete muset mít nějaký teči, není to o tom, jestli jste muž nebo žena, ale je to v podstatě o tom mít ambice, mít důvod, proč se do něčeho vlastně pustit. Budeme se bavit během 2 až 3 měsíců, že si můžete vydělat zhruba 2 až 10 tisíc měsíčně, tomu, co teď máte. Během 6 až 12 měsíců si můžete vydělat kolem 30 tisíc měsíčně a kolem 5 let klidně 100 tisíc měsíčně. Je to takový manažerský příjem. To by vám tomu pomohlo. Nebo pomohly by vám takovýhle peníze, zamysleli jste se nad tím. Spousta lidí v dnešní době, nebo studenti, když přijdou ze školy, tak si říkají, super, tak mám vlastně vysokou školu, umím nějakou řeč, tak teď mě budete v podstatě, jako aby vlastně oni chtěli, aby já tam šla dělat, jo. Budu mít plán veliký, takže budu 4 až 5 tisíc, budu mít auto, budu mít mobil, v podstatě nic moc nebudu moc dělat, pár lidí pod sebou a tak jako budu je řídit a budu chodit domů ve 2 a budu mít na všechno vlastně čas, budu si užívat, koupím si později barák nebo auto, budu cestovat a najednou je skutečně úplně jiná. Buď se zaměstná, nebo když vidíte někde v supermarketu lidi, tak ty mladí, tak většinou co dělají. Dodávají zboží, nebo jsou na kasách a v podstatě třeba kolikrát není pro ně ani práce. Jo, takže vlastně ty sny, co měli kdysi, že budou mít ty auta, mít ty domy, tak najednou se to zúží a v podstatě oni místo toho snu najednou se no tak vlastně auto nepotřebují, bydlí ve městě, jsou tady všude modré zóny, parkování, tak proč, to taky není místo, takže chodím pěšky. A takhle v podstatě vlastně ty svoje sny a ty důvody, co by vlastně dřív jakoby chtěli, tak se jim to sníží, že v podstatě nemají už ani důvod, anebo nemají takovou tu příležitost, že jim vlastně nic nenabídí. Spousta lidí, nebo když byli jakoby mladší, tak ptali se ty rodiče nebo ty učitelky, že vlastně co budeš dělat po škole, budeš mít práci, budeš někde dělat, anebo se jich měli zeptat, jak budeš žít, jak se vidíš jakoby po 5 letech nebo po 10 letech. Kde se vidíš? Jo, a to je v podstatě ten důvod, proč vlastně mít obchodní příležitost, abyste vlastně jako trošku pronikli do toho, že vlastně neexistuje jenom to zaměstnání, nebo někdo podniká, nebo někdo jakoby studuje, ale mít nějakou v podstatě jakoby další věc, k tomu vlastně zvýšit si ten příjem. A my se budeme teda bavit, proč byste něco měli dělat. Jaký jsou vaše sny? Když vidíte sportovce dneska, jak podávají televizi, tak oni mají vždycky nějaký sny. Jsou nějaký prostě ten studínek, ať už třeba vyhrajou, tak jsou zase další
a až třeba budou na olympiádu. Touží po něčem, nějaký ten žebříček, aby třeba jenom uspěli, nějaký ambice. Jo, důvod, proč něco dělat navíc. A když budeme vědět ten důvod, proč a mít ty sny, tak je taky třeba vědět vlastně, jakou časovou investici byste měli třeba ten čas, jak budete trávit. U této příležitosti byste mohli 2 hodiny denně po 5 dnech v týdnu. Když si to spočítáte, tak je to v podstatě 48-50 hodin denně. Měsíčně, tak pardon. Když jste v práci, tak minimálně 168 hodin musíte odpracovat měsíčně, plus když dáme ještě k tomu, když chodíte do práce, jezdíte nějakým prostředkem, tak v podstatě skoro 200 hodin měsíčně musíte tomu investovat. To znamená, přijdete domů a v podstatě třeba se vám několikrát nechce, protože už jste z toho jakoby unavení. Takže my vám tady můžeme nabídnout, kolik si vyděláte, ale vy musíte hlavně chtít mít proč sny a abyste vlastně měli ten hlavní důvod, proč byste něco měli začít. Tahle příležitost je pro každého, ale ne každý se do toho pustí. To je právě tím důvodem a vlastně tím, co by vlastně oni chtěli jako mít a co by chtěli vlastně dokázat. Snem toho vlastně ty obchodní příležitosti je taky vytvořit trvalý příjem. A trvalý příjem sice trvá nějakou dobu vytvořit, ale máte ho na pořád. To znamená, že když něco uděláte teď v roce 2025 a za 10 let budete dostávat ty peníze zpětně i za ten rok 2025. Když budete chodit do práce, tak vždycky dostanete akorát za ten měsíc, co vy jste vytvořili. A poslední bych chtěla říct, že umíme z té obchodní příležitosti vám splnit sny a nabídnout vše, ale musíte mít vlastně tu vizi a ten důvod. A jednou jsem četla, nebo jsem vlastně slyšela podcast Warrena Buffetta, který je investor a milionář. Jestli nenajdete způsob, jak vydělat peníze, když jste, tak budete navždy pracovat. A teď bych chtěla pozvat dalšího kolegu Peťu Chalkýho. Já bych chtěl promluvit o tom, kdo za tím projektem stojí. Je to nadnárodní společnost, jmenuje se Falticor. A združuje několik nadnárodních společností. A je mezi třeba nejhlavnější společnosti, které se tady vlastně dá vidět, tak je vlastně od firmy Amway, která vlastně dávno má další značky, jako je firma Interline, Artistry, jsou tady na to navázat další partnerské firmy, jako je třeba Family, CCS, firma, kterou určitě znáte, tak nám to dodává vlastně ne benzín jako takové, ale kartičky, které můžeme víc nakupovat. Jsou tu různý další možnosti vlastně spolupráce i s dalšími evropskou firmami, které nám vysvětlí potom kolegové, které vás projektu přivedli. Co bych tak mohl říct, tak firma vlastně funguje už vlastně více jak 70 zemí světa, už od roku 1959, tak to není ta výška, která teďka začala s nějakým projektičkem a teďka to tady vyzkoušíme v Čechách, jak se na to všichni budou fázi. Firma Nutrilite, která vlastně taky patří po této doménu, tak ta funguje už od roku 1939, takže zase už více jak 100 let skoro, že bude fungovat. Takže to nejsou firmy, které vydělaly nějaký malý obraty, třeba firma v roce 2023 přes 7 miliard, už je něco takového dolarů. Ono to nejsou firmy, to, co říkám, tak to nejsou čísla, které se teď dostanou je to vlastně navázaný na ten obrat těch firm. Co se tam můžete použít, tak jsem třeba dal na ukázku takhle nějaký bací výrobečky. Jakoby pro mě nejoblíbenější je ten ústní sprej. Je to malinkatá taková pulčička, je to až 250 dávek, je to potravinářský alkohol, takže vlastně vesel osvěží dech, ale ten funguje na osvěžování zvyku. Třeba pokud máte i starší auta, tak když třeba zavezli dárky nebo takového, mělo to rozmrznout,
nebo když vás někdo po večerech otravuje, tak svěžit tlouštíčko. Takže můžete jako tak nějak to od sebe odehnat. Nebo když se třeba nečistíte propiskou nebo něčím takovým, tak to je krásně smej. Komáři se s tím krásně zabíjet, když máte zapalovaný problémy. Takže to, co se týče potom těch dvoulicí, tak to je vlastně další důvod dalšího toho portfolia. Je to XS proteinová tyčinka a XS LMBD, protože dneska jako většinou člověk nestíhá, když je v práci, jako nevidím, dojít si na oběd kolikrát jako jo, ale třeba nějaké svačiny, nebo takhle, tak když kupovat 10 rohlíků a salámy, tak je lepší dát si něco zdravějšího, jak říká. Takže proteinová tyčinka obsahuje 40% cukru, pak 30% proteinu a 30% tuku. To je to, co by vlastně tělo vlastně mělo. Mělo pořád tyhle ty tyčinky mají vlastně jako třeba Milky Way, nebo něco takového. Někdo řekne, tak schválně kolik s ním, jako opravdu tak 1, 2 a opravdu sledovost. Jako opravdu člověk takový, tak celý balík. Ale zase příjemně to cítí, když opravdu stíháte, co jako jejich kupovací zaznačení. A samozřejmě XXL drink, výputí, pohanku a vlastně výpatu, tak zase on nemá takový ten rychlý náběh, nemá to ten, jak bych to řekl, ten chemický model, jako když máte konkurenční výrobky, máte opravdu jak venča, vlastně nabíhá postupně, jo, že nemáte okamžitě ten šok, jak se říká, tak už to mají to. A vlastně funguje to hlavně na bázi vitamínu. Není to jenom o tom, že má to asi 10 kalorií, takže opravdu i energeticky je to pro člověka v pořádku. Tak to bylo všechno. Takhle stojí. A já bych poprosil kolegu Pavla Koubu, aby vám vysvětlil něco dalšího tomu, jak se na tom ty peníze konkrétně dělá. Dobrý, podejte ode mě. Já si tam nechám první 3 řádky. To si dovolím smazat. Tak, mým tématem tady dneska je teda, abych vám ukázal, jak se dostat na svý první 2 až 10 000, 100 000 nebo i více. O co tady vlastně jde? Jde o to, že my jsme všichni nějaký spotřebitelé, máme nějaký buď domeček, byt, rodinu a tak dále, to je jedno. A co musíme dělat všichni každý měsíc? Každý měsíc všichni nakupujeme nějaký zboží. Teď jde o to, kde a jaký zboží. A trochu se tvrdí, že většina z nás má jedinou možnost a to nakupovat klasicky malou obchodě. To znamená, ať už je to nějaká malá střednička, nebo je to nějaký hypermarket, pořád je to nějaký obchod, kde koupíte za 100 peněz, tak jeho výrobní hodnota je někde kolem 15. Ten zbytek se ztrácí vlastně v obchodním řetězci a tam máme řešení dopravy, sklady, velkou obchody a hlavně jako co s tím? My tím, že máme tady možnost spolupracovat s výrobci a výhradními dodavateli, kteří si vzali pod sebe základní dopravu, tak nám můžou nabídnout několik možností spolupráce. První možnost je sleva. Kolik a kolika probereme za chvilku. Druhá možnost je podílet se na reklamě a zvedat jim obraty.
Proč to dělají? Dělají to proto, protože oni nechtějí 15 peněz z té stovky, ale oni chtějí třeba 35. Potom nám nabídnou, když si u nich nakoupíme, nebo cokoliv objednáme přes internet, jedná se o internetový obchod, tak nám nabízí slevu 20%. A ten zbytek jsou peníze určený na reklamu. A o kolik peněz jde? Běžná rodina v České republice tady na tom e-shopu utrácí v průměru nějakých 15 000 korun měsíčně. Takže já si ten příklad vezmu. Píšu to sem. A co se tam dá kupovat? Věci běžné spotřeby, jako je drogerie, kosmetika, vitamíny, trvanlivý potraviny. Jsou tam i další partnerství obchody, služby a tak dále. A to znamená pro nás výhodu takovou, že když vezmu těch 20%, 20% z 15 000, tak ta sleva nám dělá 3 000. Takže to už jsme tady na tom prvním řádku, ale všichni jsme se tu nesešli proto, aby jsme se dozvěděli, jak můžu ušetřit, že pár korun, ale asi proto, že prostě chcete mít trošku víc a mít větší příjem a bavit se potom o těch dalších vyšších částkách. Jak to udělat? No udělat to jednoduše, to znamená zařídit, aby se jim zvednul obrat, že jo? A nemyslím si, že by jsme mohli vzít prostě z kapsy víc peněz a kupovat víc zboží a tak dále. To znamená, využijeme ten druhý způsob, a to znamená reklamu. Reklama neboli sdílení. Že? Když jsem s něčím spokojený, rád to doporučím dál. A jak a kolik, tak co třeba zatím jenom 6 známým. Nebudu tam psát žádný jména, protože já nevím, jestli třeba ten dotyčný bude ochotný, ale dejme tomu, že tady máme 6 známých. A jak to teda funguje? Každý z nich, ať je to číslo 1, 2, 3 a tak dále, si udělají login, přihlásí se na svůj účet, objednají si zboží, jako si objednáváte vy, a DPD jim přiveze rovnou na adresu, kterou si určí, oni si to zaplatí a díky vám tady vzniknou vyšší obrat. To znamená, máme tady 6 lidí, s váma je to 7, takže 6 krát 15 000 je, to je 90 000 plus vašich 15, takže v tuhle chvíli vám se tady stal obrat 105 000. Co to ale pro vás znamená? Aby z toho mohly být nějaký peníze, tak každý ten výrobek má svoji bodovou hodnotu. Bodovou hodnotu protože ten projekt funguje v několika zemích. To celkem 100 zemí minimálně po celém světě. A nezbíráme body jak v nějakých supermarketech, ale sbíráme body protože tady máme tabulku, která odpovídá obratu, který vy dokážete zařídit. Začíná na 3%, pokračuje 6, 9, 12, 15, 18 a 21%. To je základní tabulka hodně. Aby jsme mohli počítat, kolik to vydělává, tak musíme dopsat ty body. To znamená 200, 600, 12, 2400, 4000, 7000
na 10 000 korun. Je vrchol té základní tabulky. A klíč důležitý pro tu tabulku je, že na českém trhu jeden bod se rovná 50 korun. Takže když se vrátím úplně na začátek, to znamená, když si tam nakupujete jenom vy sami a šetříte si ty svý 3000, tak zároveň už ale máte 15 000 děleno 50, tak to je 300 bodů. Když se koukneme do tabulky od něm, tak máte více jak 200, méně jak 600, takže vám náleží už v tuhle chvíli 3% za to, že jste prostě změnili místo nákupu. A 3% z obratu 15 000 je 450 korun. Takže dohromady 3450. To jsou peníze, které jste ušetřili a už jim vydělali díky. Každý z těch 6 známých. To znamená, že v tuhle chvíli, když díky vám se tedy zvednou obrat na 105 000, tak když to hodíme do tabulky od něm, tak 105 000 děleno 50, tak je 2100 bodů. Když se podíváme, tak je to víc jak 1200, méně jak 2400. Takže 9% náleží vám všem dohromady. Aby to bylo fér, tak každý dostane zaplacenou tu svoji odměnu, kterou si zasloužil za tu reklamu, kterou udělal. To znamená, že když tyhle kamarádi jsou všichni na 3%, tak to musíme si celkově 9 odečíst. A na vás zbyde rozdíl 6%, ale 6% ze 105 000, což je 6300. To je odměna. Ale teďkon, díky situaci, co se děje na trhu a tak dále, tak firma přidává 30% navíc rabat k tomu vašemu obratu. A 30% je dalších, tam píšeme plus 30%, a ještě plus 3450, to bylo na začátku. To znamená, v tuhle chvíli vám náleží odměna 11 640 korun. Za to, že jste se podělili o tu informaci dalšímu 6 známým. Jak se dostat ale na ty vyšší částky? Úplně jednoduše. Tenhle projekt je založený na tom, že prostě se tvoří lidi, kteří chtějí něco budovat a tím pádem já mám připravený příklad, že ty vaši známí se už podělí každý jenom s dalšími 3 svými známými. V tu chvíli tady máme 1, 2, 3, 15 plus jejich 15, tak je dohromady 60 000 obrat, což je 1200 bodů. Jo, zase děleno 50. A to jsme zase na 9%. To znamená, v tuhle chvíli ty vaši známí mají nárok na 9%, protože dělají obrat 60 000. Když to vezmeme krát 6 plus ještě těch 15 000, tak je to dohromady obrat 375 000.
Zase, když to vydělíme na 50, tak je to 7500 bodů. Což odpovídá 18% pro tu celou skupinu. Tím, že ty vaši kamarádi jsou ti, tak to musíme odečíst. A na vás je 9% z obratu 370 tisíc, což je 33 730. Plus tentokrát už se nebavíme o přidání 30%, ale 40%, což je nějakých 13 500 a plus ještě zase ty 3450, takže celkem v tuto chvíli dostanete 50 700. To už jsou peníze, o kterých se tady bavila Elča. No, a jak dál? Jak se dostaneme těch 100 000? Nebo i víc? Je to úplně jednoduchý, ta matika je furt stejná. To znamená, tenhle kamarád už to třeba ukáže zatím jenom svým 2 kamarádům. Tenhle taky. V tuhle chvíli tady máme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. A 7 krát 15 tisíc je 105 000. Obrat. Zase, děleno do 50, platí 400 bodů, takže 9%. Protože to udělají všichni, všech 6, tak dáme krát 6, což je 630 000 plus vašich 15 je dohromady obrat 645 000. Tak to říkám záměrně plus vašich 15. Protože v tuhle chvíli se tady Alticoru zvednul obrat o 645 000, ale vy v tom točíte furt jenom těch svých 15. To je to úžasný kouzlo. A to znamená 645 000, když to zase vydělíme 50, tak máme 12 900 bodů, což už je více jak 21. Ale ty vaši kamarádi mají nárok na těch svých 9. Takže to je 21 minus 9. 12% z 645 000 je vaše odměna, což je 77 400 plus zase těch 40%, to je 31 000 necelý, a plus ještě 3450 a dohromady vám náleží odměna 111 810. A tak můžeme pokračovat dál. Jo, tam není to znamená, to už jsme tady a můžeme se bavit i o více. To je asi teď z mé strany vše, takže já teď pro další vysvětlení, nebo to, jak vůbec začít, pozvu kamaráda Radima Homolku. Jste tady v sále i všem tablet po případě na mobilním telefonu a děkuji všem, vlastně tady mluvili přede mnou a se tohle základ našeho
našeho projektu. Já samozřejmě dneska, jak tady v sále, tak lidi, kteří jsou na online, tak jsme vlastně všichni, kdo aspoň nějaký základy o tom, jak to funguje, mají. Nikdo, kdo vlastně v našem obchodu žádný detaily nevěděl, i k tomu jsme přistupili to vysvětlování a Pavel požádal, aby to opravdu počítání hodně detailně, tak věřím, že to bylo pro vás. Koukal jsem na obrazovce, že by to mělo být i vidět online, ty čísla, které tady jsou. Tak což je dobře, když bych to trošičku shrnul vlastně ten princip toho, jak náš dnešní trh funguje, tak samozřejmě první podmínka je, že člověk potřebuje projít nějakým kvalifikačním informačním procesem, aby se to dílo pustit. To vlastně vy z vás, kdo jste tady, tak už jste prošli, vy z vás, kdo jste na online, tak někteří z vás taky a někteří jste vlastně v nějaké fázi toho kvalifikačního procesu nebo informačního, takže na další pokračování se budete s těmi lidmi, kteří vás sem pozvali. A potom ten obchod vlastně funguje poměrně jednoduše, protože si nakupujeme věci, které stejně bychom museli někde kupovat a jsem prostě lidí, kde jde levnější pohodlnějc s nějakou slevou a s nějakým pohodlím samozřejmě. A ve chvíli, kdy dáme dohromady tým lidí a zvětšíme těm dodavatelům mobil, tak nám to dodavatelé platí. To je celkem jako jednoduchá věc, ale samozřejmě lidi se ptá, no jo, ale jak já to udělám, jak já dám do tady domluvíte se tady s tím, ale jak se s tím mám domluvit, co jim mám říkat, co jim mám říct, tak dále. V tom je právě ten vtip. A samozřejmě většina lidí v dnešní době se bojí čeho? Dvou věcí. Že by měli něco prodávat a že by měli něco nabízet. Což je jako, řekněme, nabízení je širší množina než prodávání. Protože nabízet se dá i zadarmo, ale prodává se už za peníze. A obecně mě jako fascinuje člověk, který je za půldem v krámě, nabízí a prodává a bojí se prodávat. Podle jeho názoru. Ale ten vtip je, já ho chápu, protože on, když stojí v krámě za pultem, tak on neprodává. On tam vlastně jako pro sebe. On tam vlastně je zaměstnaný a prodává zboží, který prodává někdo jiný, takže on je vlastně zprostředkovatel. To reálně. Ale kdyby ten krám byl jeho, tak už by vlastně prodával, tak když má strach, tak je tam to někoho dehonestuju, ale mě není hezké, takže takhle jsem to úplně myslím. Nicméně, ten vtip je v tom, že vlastně díky tomu, jak to prostě funguje, tak jsme napojení, jsme napojení na lidi, kteří prostě to na to dělají spoustu let, velmi úspěšně třeba v Americe, nebo tady v Evropě, v různých zemích, tak samozřejmě tohle to vnímáme a jsme schopni lidem, kteří se kvalifikují a prezentují kvalifikačním procesem, pomoct tak, aby vlastně jsme byli společně schopni dát dohromady ten tým lidí tak, že nikomu nic nabízet nemusíme, ale že vlastně se naučíte mluvit s těma lidmi způsobem, kdy si vyberete ty lidi, kteří jenom sami musí. Jo, to znamená, že to je o tom, že tady těm 6 lidem vlastně dovolíte, že vás o to požádají, aby se do toho obchodu pustili, aby na to mohli šetřit a vydělávat peníze. A to samé potom vlastně se naučí oni. V tom je vtip tohoto biznesu. Proto to není pro každého a vždycky, to je jenom pro lidi, kteří jsou ochotní se něco naučit, jsou samozřejmě mají nějaký důvod, tak jak to na začátku hezky mluvila Lenka. A naším cílem v této prezentace není prostě někoho jako přesvědčit o tom, že to obchod je dobrý, to obchod je skvělý. Ale naším cílem je samozřejmě komunikovat, aby jsme si vybrali ty hodní spolupracovníky, kteří můžou vlastně v těmhle obchodu pomoct, protože to bylo výhodné. Ještě jedna další odměna, kterou tady potom máte na tu 21%, je, že vám každý rok lidi platí super dovolenou. Ono se to teda jmenuje odměna v společnosti jako školicí seminář. Já tomu říkám, jako pracovně dovolená, protože je to vždycky nějaký zajímavý lokace. Nevím, jestli to skáče jenom mě, anebo i ostatním na stránkách, doufám, že všem, takový ty teasery, jako na to, kde ta nejvyšší dovolená, na kterou se můžete kdykoliv vás kvalifikovat bude, tady lidi v sále tak vyjímají, že to skáče všem. A odhalili jste už někdo? Jo, Pavel odhalil, já si myslím, že jsem taky odhalil, ale tak když tak schválně si pak řekneme, já to nesmím říct, mi to. Zaprvé to je pořád jenom byt, může tam být nějaká kamufláž, tak uvidíme, tak potom bonusové části, které budeme mít tady, tak si povíme, mají nějakou výhodu pro lidi, kteří jsou tady fyzicky s náma každopádně na místě. A já bych se nám vrátil k tomu informačnímu procesu. Pokud vlastně projdete tím informačním procesem, tak co je pak důležitý, tak máte možnost si koupit voucher na
účast na 3 konferencích ze 4, protože právě na těch konferencích mimo jiné, jako jsou informace, které jsou na jak to jako v praxi udělat, aby vlastně člověk mohl dělat peníze, ale samozřejmě tím pádem konference jenom dělat. Protože člověk, který dělat nechce, když by jezdil na konferenci, to je samozřejmě zbytečné. A proto vlastně, když projdete tím kvalifikačním procesem, tak máte možnost si ten voucher pořídit vlastně za 15 slovek, dokonce na ten voucher dávka. A vy vlastně po těch 3 konferencích chcete si mět vyhodnotit, jestli je to pro vás přínosem a stejně tak si můžete vyhodnotit, jestli vlastně ta vzájemná spolupráce fungovala a když si řeknete o peníze zpátky a nebo budete peníze, protože to nevydělá, tak to férově naše podnikání funguje. Nejbližší akce se koná 4. 5. 2025, což je neděle, zhruba za necelý 4 týdny. Bude to na našem možném městě v Čáslavi, což je jako velmi blízko, chcete vidět, to nějaký kilometřík je, ale ne až tak vyřešující. A dobře nabankuje to německý sál. Máme už připravený program na ten seminář, což nebývá úplně zvykem, jako že bychom měli detailně program měsíc předem, někdy to samozřejmě ladíme na tomhle semináři, co byl minulý víkend, tak jsme vlastně ladili program až na poslední chvíli, kdy se nám podařilo na poslední chvíli, že nám poslali vlastně z Ameriky vystoupení vlastně jako multimilionáře dolovek našeho kolegy, s kterým spolupracujeme s Týchna, tak se nám to podařilo vlastně zahrnit do programu i s velmi kvalitním překladem. Stále se smějou. Ale jako strávil jsem tím dost času, tak doufám, že ten příklad tak to dával, ale hlavně ten obsah to skvělý. Ten příklad byl důležitý, aby ty neangličtináři pochopili, jako to skvělý obsah. Takže tentokrát vlastně máme už jako promyšlené věci, které máme na ten scénář, ale rozhodně to bude hodně právě od praxi, jak vlastně komunikovat s lidmi, jak to zařídit, prostě, aby ten obchod z nás, okolik nás, chce svůj fungovat. Takže doporučuju, samozřejmě, musíme se na to musíme mají nějaký způsoby. A ode mě to je dneska z téhleté části všechno. Já věřím, že jste si každopádně ty informace, které jste přišli, získali dneska a uvidíme se zase při nejbližší příležitosti příště. Tak děkujeme všem speakerům za vyčerpávající informace. My tady v sále budeme ještě pokračovat a vy, co jste online, tak doporučuji, abyste se obrátili na toho člověka, který vás pozval na tu schůzku a jestli máte nějaké otázky, tak aby vám je odpověděl. Hezký večer.